zaprvé kvítlo a tváří andělský. Mají v rytmu trilku starý front, nás hýčka v náručích barbarostů. A aký je váš vzťah k Žarnovici? Boli ste tu niekedy? Vzťah žádný nebyl. Ale asi jsem nějak projížděl kolem po dálnici, protože v Žiaru jsem byl. Už teda před mnoha lety, ale Žarnovici si pamatuju jen tak podle jména. Tady jsem asi nebyl. Ale můžete mi mě usvědčit ze lži, já nevím. Já jsem byl leckde, protože už dělám v téhle branži, když teď jezdím míň, ale dělám v téhle branži, já nevím, nějakých 52, 53 a 50 let, takže tehdy to ještě byl jeden stát, tak to bylo všechno daleko běžnější po té republice, nebo tehdy republice jediné se jezdilo. I po těch ještě mnohem menších obcích, než je Žarnovice. A mně se zdá, že jen tak na první pohled ještě jsem nevystupoval, tak třeba mě vypískají a vyženou, ale tak jako ten první pocit je velice pozitivní. Proč jste se rozhodli sem zavítat? Já jsem se nerozhodoval, mě jsem pozval pan Kulich, který to přidal jako takový přívažek s prominutím k vystoupení v Žiaru, které jsem měl odpoledne. Čo sa týka vašich vystúpení teraz, tak aké pesničky spievate? Máte aj nejaké nové, alebo len tie vaše staršie? Spívam takový průřez vlastne celým repertoárem životním, jak říkám, už se toho nahromadilo hodně. Mám i nové věci, na které jsem pyšnej, že jsou autorský, protože jak se mi to tak nějak podařilo schromáždit, hlavně díky Semaforu a hrám Semaforským, jednak hrám pana Suchýho, v kterých jsem měl písničky, jednak vlastním, že to vydal na CDčko, který nedávno relativně vyšlo, jmenuje se Jsem jen herec. No ale pochopitelně lidi ode mě chtějí i ty věci starší, já nevím, Vlaky, Belindu, Guantanaméru, Barbaru, takže říkám, dělám takový průřez v rozptylu, já nevím, nějakých 45 minimálně let. Kde prichádza u vás nejaká inšpirácia tvoriť? To nevím, no to jako asi u každého, kdo buď musíte, je to nějak potřeba, slíbila jste, nebo vás to najednou přepadne úplně nestřeženě v autě, v kuchyni, já nevím, v koupelně, no a pak sednete, napíšete, buď to zahodíte, nebo to zkusíte udat, někdo vám to vyrve z ruky, jako se to stalo v případě toho CDčka, zaranžuje to a pak to vydá, to chodí, ale jak jako se inspiruju, to asi je to, tak silný slovo bych nepoužil. A vám někdo pomáhá s tou tvorbou těch textů? Ne, to bych si nenechal. Proč jste se rozhodli vlastně robiť hudbu a tak, kde u vás přišla nějaká ta motivácia? Jednak tatínek byl muzikant, učil na konzervatoři housle, takže to u nás doma bylo úplně normální, jednak i maminka hrála na piano, takže to přišlo tak samo. Já jsem nějak trošku vzdoroval, takže jsem se nikdy pořádně na žádný instrument nenaučil, ale tak jsem trošku zpíval a hrál už i ochotnický divadlo, tak bylo docela logický, že půjdu na nějakou školu toho zaměření, což se teda stalo. Vzali mě, vystudoval jsem a od té doby to dělám. Měl jsem takovou pauzičku, budu o tom večer mluvit,
takovou, kdy jsem se úplně zbláznil z podnikání, jako řada lidí u nás, že když se poměry změnily, takže jsem se vzdálil z jeviště na nějakých asi 8 let, ale pak jsem se pokorně vrátil přes divadlo v Karlíně do Semaforu, kde jsem dodnes. Bylo těžké rozběhat tu kariéru pro vás? Jak kdy, já jsem ji rozbíhal minimálně dvakrát a vlastně ji rozbíhám každý týden, když se to tak veme, protože vždycky pro to musíte něco udělat a něco se vám podaří a když se vám to podaří, nebo taky nepodaří pochopitelně, a když se vám to podaří, nebo když to skončí, tak už druhý den myslíte na to, co bude dál a jaký další záchytný bod, jaká další etapa vás čeká. Takže vlastně pořád startujete kariéru, no, s tím, že jednoho dne pochopitelně pambíček rozhodne, že už to startovat není třeba. No to ještě třeba, počkám. Hele, mám tu jednu volnou židli, hele, usnej, krásně se tu bydlí, hele, potám, hele, no je to tvé. Hele, věř mi, mám o tebe zájem, hele, zůstaň, odpustím ti nájem, hele, zkus to, hele, no není to zlé. Kým spolupracujete, alebo ste spolupracovali? Spolupracoval jsem s velkou řadou lidí a pořád spolupracuju. Jsem, jak jsem říkal, asi 14-15 let v divadle Semafor, takže pochopitelně spolupracuju, já nevím, s Jiřím Suchým minimálně, s Komolovcou a s řadou dalších herců a zpěváků a muzikantů, tam teda jsoucích. A nějak ještě hostuju divadle Ypsilon v Praze a divadle Hibernia. No a dělám příležitostně takové vystoupení jako tady v Žarnovici. Co je taky váš největší zážitok, na který si vzpomínáte, alebo nějaký sen, který se vám podaril splnit? Tak trošku snovej pro mě je ten návrat, který se pořád nějakým způsobem, nechci si myslet, že se jenom namlouvám, který nebyl tak lehký, jak jsem si původně myslel, že třeba bude. Ten návrat, myslím, po tom podnikání, po té pauze, někdy kolem roku 2000. A považuji to s odstupem, jo, za docela takový, ne že zázrak, ale takový hodně, hodně vlastně úspěšný tažení. Jo? Na to, že vlastně to už dělám nad plán, už je mě 70, tak bych mohl třeba už sedět někde v houpacím křesle. A jelikož teda to nedělám, tak každý ten další den považuji za jakýsi přívažek a vlastně zázrak. Ako často chodívate ešte takto vystupovať? Alebo koľko sa venujete hudbe? No naplno. Tak dokud to jaksi zdraví a okolnosti dají, samozřejmě dokud mě lidi budou chtít poslouchat. No tak zatím to přes různý obtíže do jisté míry jde, tak proč bych toho nechával, když to lze. Jo, tak samozřejmě říkám, to zítra už jít nemusí. Čo vás najviac vie potešiť od publika? Potlesk, samozrejme. Hele, no není to zlé. Hele, no, hele, no. Pesničky hrávate najradšej pomalé alebo skôr rýchlejšie? Takhle bych to nedelil, no, tak snažím sa vybrať vždycky ty, ktorí mne
těžší, jsou to třeba v různých životních obdobích různé písně. Teď jsem si oblíbil znova třeba Butterfly, což byla taková písnička, kterou jsem natočil někdy v roce, já nevím, 7, ale dřív, 69 možná, a minulýho století. A pravda je, že jsem ji dlouho vlastně nespíval, no tak takhle se to mění. No. Teď jsem vzal na milost i Belindu, která zase je rychlá, čili rychlá a pomalá, takhle bych to nedělil. To záleží na tom, co zrovna mě baví víc a co taky samozřejmě zabírá, že? Co lidi chtějí. Teď tam na mě ve Žiaru nad Hronom křičela nějaká paní, že dejte první sníh. A já už jsem úplně zapomněl, že jsem něco takového zpíval a teď v autě cestou jsem si uvědomil, že to vlastně byla docela dobrá, úspěšná píseň a v repertoáru ji momentálně nemám. Čili takhle to je, to se prostě mění. Dokud jak si se měníme, tak jsme živí. Čiže bývá to niekedy aj taká improvizácia na tých vystúpeniach, že zaspievate to, čo ľudia aj chcú od vás? No musí to byť samozrejme flexibilní, musí. Čekám dál na návratku. Čo v súčasnosti, čo sa týka vašej rodiny a tak, ak by ste nám mohli povedať? Tak ja žiju teď v takový veľmi klidný život. Tamhle sedí moje žena, ktorá mne nerada pouští na takový delší cesty sama, takže teď pojedem po predstavení do Prahy, tak se mne bude snažiť budiť, abych neusnul za volantem. Takhle žijem a žijem v podstatě jako dvě hrdličky stárnoucí. A jinak máme dva synáčky a už velký, to už jsou pánové, málem, no prostě už málem důchodci. A máme bohužel jednu vnučku, ale ta je za to už taky asi 21 let stará a zlobí. A aké sú vaše plány do budúcnosti ešte? Čo by ste chceli dosiahnuť? No, ja bych hlavne chtiel niekdy, což se mi tak jako trošku daří, ale už se to asi nepodaří, hrát víc ve filmu a v televizi. No, to se mi nikdy pořádně nepovedlo, byť teda jsem to provozoval, ale nikdy ne tak úplně kontinuálně a vždycky jsem něco udělal, o čem jsem si myslel, že na to musí navázat logicky něco dalšího. To se nestalo, nebo ne vždycky. Protože taky samozřejmě jsem byl zavedený, tehdy to nebylo zvykem, hrát i zpívat zároveň, čili měl jsem kapelu, musel jsem ji nějakým způsobem živit. No a tak jsem pochopitelně i z těchto důvodů nehrál a nebyl vůbec vlastně ani obsazován. Takže to bych ještě rád, hraju třeba v Ordinaci v Růžové zahradě v takovým nekonečným seriálu docela pěknou roličku, ale samozřejmě ne úplně tu hlavní, když to hraju už asi 5 nebo 6 let, takovýho bláznivýho režisera, což je zrovna docela hezký, ale rád bych tím směrem pokračoval, protože to mě opravdu baví, no ale tak říkám, to už je jenom zbožné přání. Čo by ste odkázali milovníkom hudby, mladým ľuďom, ktorí majú radi hudbu a chcú sa jej venovať? Čo bych odkazoval, to oni si poradí sami, tak ako si poradila naše generace. A myslím, že není. Jo, ako ať mají muziku rádi, to je zcela podstatný a okolo toho se všechno točí a od toho se všechno odvíjí. To, ale konec konců oni vědí, to není potřeba nikomu jak si radit v tomhle směru. To se nedá dělat z donucení, nebo teda dá, podle toho to potom vypadá, ani to nevydrží. Chce to zaujetí a jak říkám, lásku. Dívej se mi do očí, jsou tam sny, kterým se otročí, jsou tam jejich zbraně, jejich lsti, jejich přání, touhy, závisti.
Je tam dnešek z pentlí do vasů, ty sladká